Ne! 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 Myslela jsem si, že tam byla tréma, ale v porovnání s tímto vůbec žádná nebyla. A měla jsem úspěch v tom, že jsem měla skvělý hodnocení od poroty, ale bohužel jsem neměla dostatečné hodnocení u online hlasů od lidí, protože o mě v Čechách nikdo neví. Jak je to možné? Protože tady nežiju, takže samozřejmě to mi trochu ubližuje. Sestra slavného, krásného, inteligentního, vtipného bratra. Nespívám. Jenom ve sprše a pro radost. A když si dělám z bratra srandu. A už asi začala odmala. Odmala už jsem byla klaun 3 dny. Pak to pokračovalo dál. Neudržuju. Je to špatný. Což právě je ten důvod, proč jsem nervózní. Snažím se číst. Česky. Tak ty klasiky, asi Hrabal, Čapek. Mimochodem, Jan Werich je absolutně moje inspirace v Čechách, ale beru inspiraci ze života svého. Ovšem, já jsem otevřená kniha. Připravené věci. Tak záleží, kdy se na mě přijde podívat. Některé věci jsou spatra, některé připravené. Občas, když jsem v Čechách, tak vystupuji z Underground Comedy Praha. Pro kafe. Mám kanál na YouTube, ale nedávám tam moc svůj stand-up, jsou tam asi jenom 3. Moje vždycky první stand-up, mám tam první stand-up v češtině, první stand-up v angličtině. Ale jakoby ty další věci tam nedávám, protože chci, aby lidi viděli ty věci fresh naživo. Příšernou. To je velká tréma, protože nevím, co mám vůbec očekávat a cítím se jako v telenátkách.